Kdo mě sháněl? To já vás obtěžuji u oběda, nezlobte se, to mě moc mrzí. Ale to vůbec nemusí, jen pojďte dál. No já už jsem stejně končil. Nacpal jsem se, jak zákon káže. No, takový hezounký kukadílka. No to je ten nejkrásnější pohled, aby mi zas vytrávilo. Já si jenom uklidím láhvičku, miláčku, a hned se ti budu věnovat. Ten je sladký. Naše slečna posílá panu Rasponimu tady ten dopis. Aha. No já ale nechci dovnitř do hospody, tak bych byla moc vděčná, kdybyste to nějak zařídil, když jste jeho sluha. Ale samozřejmě, ale já vám tak něco musím vyřídit. Mně? A od koho? Říká vám něco jméno Trufaldino? No mám pocit, že jsem to jméno už někde slyšela, ale nějak si nemůžu vzpomenout kde. No, sympatiák chlap, vysoký, skoro štíhlej, má style a chování na úrovni. Prostě třída. Tak toho neznám. Mám ho ukázat? No tak počkejte chvilinku. Tak co? Viděla jste ho? Ale já viděla jenom vás. No! No tak vy byste mě chtěla, proč jste to neřekl hned? No je. No a vy už někoho máte? Ne. No to já taky nikoho nemám. Náhodou. Já už bych se mohla vdávat několikrát. No ale ani jeden se mi dost nelíbil. A co já? Nic moc, co? No tak vy v sobě máte něco a dost. Já už vám nic neřeknu, já se stydím. No to vy byste taky v sobě mohla mít něco. A nic to já jen tak plácám, toho si nevšímejte, se mnou ta puberta trochu, no. A co by jako jeden měl udělat, aby si vás mohl vzít? No tak rodiče už nemám, tak by si o mě jeden musel říct slečně Klarise a nebo panu Pantalonovi. A teda kdyby si jeden řekl, co by oni řekli? No tak kdyby si jeden řekl, tak oni by řekli, že když s ním budu šťastná. A kdyby si teda jeden řekl a oni by řekli, co jste řekla, že řeknou, co vy byste řekla? No já bych řekla, že kdybyste byl šťastný vy. No tak je to vyřešený. No počkej, já zase tak silný nejsem. Když jsem ten dopis, až se vrátím s odpovědí, tak doladíme detaily. Hele, a víš, co v něm je? To nevím, ale moc by mě to zajímalo. No to mě taky. Jako aby v tom nebyla nějaká nepříjemnost, abych za to pak dostal přes hubu, že jo? No nevím, že by milostný dopis. Hele, dokud nebudu vědět, co v tom je, tak tam s tím prostě nejdu. No tak, otevřít by to šlo. Ale jak to zase potom zalepíš? Zalepíš? Prosím tě, hele, já to zalepím, že to nikdo nepozná. Já v tom mám takovou praxi, já s tím v podstatě živím zalepováním. Tak to otevřeme. Jo, hele, ale to, umíš číst? Tak trošku, no. No tak to já taky, trošku. No tak to otevřem. Jo, hele, tak jo, hele. Počkej, to se musí opatrně, víš? To se musí opatrně, já v tom mám praxi. Tak, hele. Ježiš, ty jsi to proved! To je v pohodě, já to zalepím. Hele, to nikdo nepozná, já to zalepím, Tak čti. No, čti ty čti, hele, ty umíš slečino písmo líp než já, tak čti. No tak. Já z toho teda nepřečtu ani ň. Tak. Jo, no vidíš, já jenom to ně. Ježišmarja, tak proč mi to
všechno tvoje, ty nás se to slečna dozví, tak mě třeba i vyhodí. Třeba potom sama, opuštěná. Nehroď sakra! Nedělej tlaky! Nějaký písmena znám. Jaký znám taky. Tak to dáme dohromady, ne? Hele, tohleto, to by mělo být třeba P. Nesmysl. Témo. Není zas tak velký rozdíl, ne? Tak počkej. Bylova, počkej, dej pokoj. Bylovaná, tak ono to přece jenom bude to milovaná. Nesmysl. Chlapovi by přece nepsala milovaná, chlapovi by psala milovaný. Milovaná. Milovaný. Má to na konci ocásek. Prosím tě, o ocáskách ty nic nevíš, tak nekecej. Ocásek, milovaný. Ale ten ocásek jde nahoru. No, ocásek nahoru, proto to je milovaný. Co to tady děláš?